Takže to chodí tady s krčím, už asi odpůjde na tý, ale ty baterky tady pořád nejsou. No, mě je docela jedno, co uděláte, ale potřebujeme. Ne. Můžeme? Kamera! Jede! Akce! Tak si zakrém otoč! Stop! Tak ještě jednou. Kamera! Jede! Akce! Tak už se sakrem otoč! A slavista. Stop, to se mi konečně líbilo. Co se stalo? Řekněte mi něco. Co se děje? Co jsi dělala před natáčením? Já zase jsem do ústraní, aby se naučila svůj scénář, svoji roli. Jakou hraješ roli? Vraha. Ale skutečně nejsem vrah. Já ji nezabila schválně. Chceš mi říct, že se tam ta kulka dostala sama? Ne, ale to neudělala. To zeptejte se ostatních a zjistíte, že pravý vrah. Odveďte já se bojte dalšího. Ne. Už jsme slyšeli dost. A nejsem vrah. Tak proč je teď mrtvá? Co jsi dělala před natáčením? Pomáhala jsem hercům se zdokonalit v jejich roli, aby ji zahráli co nejlíp, aby jsme to pak nemuseli na place hodněkrát opakovat. A asi tak troufnu si říct, i 2 hodiny jsme čekali na jednu herečku, která... Na tu, co střílela? Aha, která vlastně přišla až teda po těch 2 hodinách, protože se učila scénář a měla u toho vyplý mobil. Nemyslíš si, že během těch 2 hodin mohla to připravit? Tak ona byla vždycky taková tichá, zamlkla, takže do ní bych to ani moc nějak neřekla. Byla oblíbená? No, byly 2 skupiny. Jedna, která ji měla ráda, a ta druhá, která ne, takže se to nedá moc posoudit. Co jsi dělala při natáčení? Střídila jsem se záběry. A při natáčení? To jsem stříhala. Můžu vám to dokázat bezpečnostní kamerou. No, vlastně od rána jsme scháněli tu hlavní herečku, která měla hrát vraha, ale nemohli jsme se jí vůbec dovolat, nic, psala jsme jí maily, neozývala se, tak jsme se jako báli, že nepřijde na plac. Ale nakonec přišla, říkala, že se jenom učila scénář. Co jsi dělala při natáčení? Máš někoho, s kým jsi byla? Při natáčení? No, to jsem byla se štábrem a vlastně tam domýžela na celou tu situaci. Před natáčením jsem pomáhala štábu s kamerami. A může ti to někdo vyfotit? Kamera mám. Tak se ho zeptáme, zapište si to. A při natáčení? Při natáčení jsem poslouchala, co mi řekne režisérka a kdy mi vlastně řekne, kdy mám projít před kamerou. A co si myslíš o Vražadkyni? Já ji moc neznala, ale říkají hodně, že byla oblíbená. Jsem vybírala kostým s herečkou. A můžu se zeptat, jakou? S obětí. Před natáčením jsem líčila na herce na plac. Připravovala jsem si mikrofon podle mého šéfa. Chystala jsem kameru a stativ. Před natáčením jsme s mojí asistentkou zkoušeli, jestli se zvukem všechno v pořádku.
Při natáčení? Při natáčení jsme dělali svou práci, nahrávali jsme zvuk. Při natáčení jsem kontroloval obraz, aby to bylo hezký. A je pravda, že jste byl komparzistka před natáčením? Chystala kameru, už se mu tam byl. Ano, je to pravda, ale spíš nechystala, ale snažila se pomáhat. A už jste zjistili, kdo je ten vrah? Ne. A proto budeš chvíli sedět, dokud se nezjistí, jestli jsi to nebyla ty. A pokud se objasní, že jsi to nebyla, tak z toho vyvázneš celkem dobře. Ale já přece nemůžu být trestaná za něco, co jsem neudělala. Cože? Co jsi to řekla? Watch, it's